Punk neumírá, ale punkáči ano. Odešla legenda československého punku Petr Hošek. Pro mě tenhle člověk velkou inspirací, jeho hlášek z pořadu Kmeny, kdy řekl mě tak jedno, co bude zítra. Mě provází na mé cestě životem a provázet bude. Budeš tu chybět, ale tam, kde seš, užívej a punk's not dead. Já tohle sem neřeším nějak, mě je úplně, ale úplně jedno, co bude zítra. Jestli se zítra probudím nebo neprobudím, mě to je tak jedno. Takže další balíček a jestli tě zajímá, co v tom balíčku je, tak se mrkni na video, který než odkaz. Tady. Dneska ne úplně pozitivní zprávy, padly mě akce na víkend, nebo spíš jedna akce, což mě mrzí, nedá se nic dělat, no. Tak si aspoň večer uděláme hezký. Tak jsem Morníč na zahradě. Teď se tady poděláme. Bude pěkná, fajnová sobota. Tady si mají nachystáno. Vyhrá. Jaké tady bude hýc, až zatopím. Jo, kolik tady měl nejvíc vytopeného? Nejvíc jsem tady měl asi 18, ale to bylo v létě. A bar? Co to je v baru? Chodím v baru. V baru není nic. No, to říkám, to mi se jí. Tohle je prostě boží. Možnost se zbavit, vypadnout ven. Já chlup něco rukama. Nadar. Nadar. Teď tomu zvíře je top. Sobota topu. Žádný klíčání do telefonu, do počítače. Ale jenom krajina. Jo, a dřeva říkám, že je dřevo.
A jinak je tady božský klíč. Klíč. Tak ty si o tom myslíš. Neděli se prej nedělá, ale mít dan budeme, musíme uklidit a udělat tady z toho zase trošku aťas, protože se bude fotit. Zábavu máme za sebou, dofoceno, a teď hora na hokej.